Uklizené a čisté ulice, zajištění tepla v domácnostech nebo zásobování pitnou vodou. To všechno pro občany podhorského města zajišťují technické služby Žacléř. Společnost ve městě funguje už 15 let a snaží se pro obyvatele vytvářet to nejpříjemnější prostředí k žití. Společnost je 100% vlastněna městem, to znamená městská rada města má působnost valné hromady společnosti, to znamená veškeré pokyny z města jsou pro nás nedodatné a proto musíme operativně reagovat na jejich potřeby a příkazy. Ve společnosti pracuje 21 zaměstnanců, je rozdělena na dvě pracovní střediska, je to středisko komunální údržby a je to středisko vodovodu a kanalizací. Potom je tam takový malý podúsek toho tepelného hospodářství, kde se dva pracovníci střídají na tom dozoru domovních kotelen. Technické služby sídlí v budově vedle bývalého nádraží. Právě tady najdete vedení společnosti. V areálu se nachází také dílny a garáže. Hned vedle je zázemí pro veškerou techniku, jak pro zimní, tak letní údržbu. Je kolem toho velký dvůr, kde se dá skladovat materiál, ať na opravy komunikací nebo vytěžené dřevo, nasekaná tráva, jsou tam přes zimu uloženy kontejnery. Právě ty město získalo v rámci česko-polského projektu. Žacléř leží v příhraničí a tak je spolupráce s polskou stranou na místě. Byl by realizován společný projekt, na jehož základě polská strana vybudovala kompostárnu a třídinu odpadů. Naše strana má k dispozici vozidlo s kontejnerovým nosičem, několik kontejnerů a dodává Polákům vlastně tu biomasu, kterou tady po městě vytěžíme. Tyhle ty modré kontejnery byly pořízeny v rámci toho česko-polského projektu. Těch kontejnerů je 15, jsou to různé druhy. Podle velikosti, podle těch bočnic, výšky jsou zakryté, otevřené. Je takový variabilní, aby se dali používat prostě na různých místech města a občané nebo naši pracovníci potom do nich házejí ten bioodpad. Snažíme se ve spolupráci s městem, aby to město bylo čisté, aby se neválely prostě odpadky tam, kde nemají, po příkopech a po lese a podobně. Takže ve spolupráci s městem je tady zřízeno jednak odběrové místo nepoužitého nebo vyřazeného elektroodpadu. Pravidelně se dělá akce takzvané velkoobjemové kontejnery na velkoobjemový odpad. Šestkrát do roka je možnost uložit nebezpečný odpad a snažíme se těm lidem víc vstříc. Jedním z hlavních úkolů technických služeb je zásobovat obyvatele Žacléře kvalitní pitnou vodou a odvádět a čistit odpadní vody. Ve městě se získává pitná voda ze 4 zdrojů. Jediným zdrojem povrchových vod je Sněžný potok, odkud je voda odebírána do úpravny vod v Prkeném dole. Nejvýznamnějším zdrojem vody pro město Žacléř je Rýchorské prameniště. Voda je ve vodojemu Spodní porcelánka doplněna zdrojem vody z pramení Štoly. Městská část Bobr je zásobena vodou z boberského prameniště. A právě tady v Bobru se všechna voda čistí. Odpadní voda sem teče jednotnou kanalizací. Celý proces čištění začíná odstraněním hrubých nečistot. Pak se postupně chytá menší nepořádek. Hlavní čištění pak probíhá v bazénech, kde se víří voda s bakteriemi. Čistá voda pak po 24 hodinách odtéká do potoka. Technické služby Žacléř se podílejí také na společenském životě ve městě. Zapojují se do nejrůznějších akcí během roku. To je jako třeba Den země, kdy se sázejí stromy, Den evropského dědictví, kdy zase otevřeme naše objekty na úseku vodovodu a kanalizací, vysvětlíme příchozím prostě nějakou historii nebo princip toho fungování. Žacléř je samozřejmě menší město, je tady asi 3200 obyvatel, skoro všichni se znají navzájem, takže i ty vztahy vzhledem k technickým službám jsou trošku takový osobní, lidi sem často chodí, když za náma přiběhnou, že potřebují vyjít septik, tak se snažíme operativně zasáhnout, když má někdo problém s odvozem odpadu objemného, nemůže ho odníst sám, tak tam naši chlapi zajedou, odvezou. Takže myslím, že ty lidi
prostě vidí, že se nás můžou obracet a nemusí to být nějaká prostě velká papírová válka, velký objednávání nebo dohadování.